Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám na další přednášce z cyklu vyžádaných přednášek a je mou milou povinností představit vám pana Roberta Zelzera, omlouvám se, ředitele společnosti SSI Schaeffer. Téma přednášky všichni víte a já předpokládám, že tahle přednáška bude zajímavá nejen pro vás, jako pro studenty, ale že se dozvíme i my, kteří se snažíme vám vědomosti předávat něco důležitého a zjistíme, jestli to děláme dobře a jestli ty vědomosti, které od nás získáváte, jsou dostačující pro váš budoucí praktický život. Takže předávám slovo panu řediteli a přeju příjemný zážitek. Děkuji. Takže já děkuji za slovo. Milí studenti, je tady nádherné mládí, líbí se mi to, je to nádhera, tady, když vás tak vidím. Doufám, že jsem vás neukradl oběd, je 11:30, nevím, kdy chodíte obědvat, ale každopádně jsem velice rád, že můžu vystoupit tady před váma a říct vám nějaké poznatky z praxe. Snad k tématu, to už všechno víte, a co se týká mě, osoby a naší firmy. Naše firma sídlí v Hranicích na Moravě. Jsme německá společnost, nadnárodní společnost. Dneska máme 1200 lidí, to uvidíte i v té prezentaci. A já jsem ředitel téhleté fabriky a jsem hrdý na to, že ta fabrika je v Olomouckém kraji, že jsme tady a že můžeme tady dál nějakým způsobem se rozvíjet a do budoucna samozřejmě růst. Co se týká programu, program pro dnešní den, byl bych špatný obchodník, kdybych nepředstavil naši firmu. Pro vás je to obrázek, co děláme, jaké máme procesy, jaké máme produkty a samozřejmě z toho pak vyplyne a uvidíte z toho, co potřebujeme za uchazeče, studenty, absolventy, potažmo pracovníky, kteří nám pomůžou naši firmu do budoucna rozvíjet. Dalším bodem je logistické centrum. To je krátký videofilm, abyste si udělali opravdu obrázek o tom, co vyrábíme, co realizujeme. Takže to je krátká prezentace od firmy DHL logistického centra. Později přejdeme na konkrétní věc dnešní přednášky, jakého studenta si přejeme do firmy. U těchto dvou bodů očekávám samozřejmě od vás, že se budete ptát, že vás bude něco z toho zajímat a bude to tak trošku interaktivní. Nechtěl bych, abych to tady jenom odmluvil já, ale čekám, že se samozřejmě zapojíte. Co je pro mě důležité, že jsou tady zástupci i školy, protože opravdu, tak jak to řekl pan Fink, říkám to správně, určitě se to týká i školy a určitě se to týká i legislativy a určitě se týkají určité věci i našich zákonů, které musíme společně se školou, s představiteli školy i do budoucna nějakým způsobem ovlivnit. K tomuto tématu ale se určitě dostaneme. Takže to je dnešnímu programu. Jo. Takže něco málo v naší firmě, něco o rozvoji, o procesech, o technologiích a o produktech. Tady je důležité říct, jakým způsobem jsme vznikli v České republice, jakým způsobem jsme tady zahájili výrobu. Byli jsme založeni švýcarskou pobočkou, to znamená, původně jsme byli švýcarská firma, ačkoliv koncern je německý. Ve Švýcarsku byla malá výroba cirka 70 lidí a vyráběli se, nazvu to, dílenský nábytek, vybavení skladů, dílen a kanceláří. Později uvidíte ty produkty. S tímto uvozovkách jednoduchým produktem už na švýcarské straně nebyli schopni konkurovat na trhu a proto stáli před rozhodnutím, jestli tu fabriku úplně zavřou, anebo ji posunou. Když posunou někam fabriku nebo něco
výrobu převést, tak začnou úvahy, do jaké země, kam. Ta zem musí mít infrastrukturu, ta zem musí mít nějakou tradici, to znamená tady, v Olomouckém kraji, kde se nacházíme, respektive kolem hranic do Polska a na Slovensko. My se nacházíme ve strojírenské oblasti, která tady byla vždycky zakořeněna a je tady pro strojařské firmy opravdu optimální prostředí. Když se pobavíme o tom, kde hranice leží, nebo Olomoucký kraj, můžeme si říct, že ten leží daleko, daleko na východě. Když se podíváme ale na tuhle tu mapu, tak se musíme podívat, když uděláme kruh 500 km kolem hranic, kam se všude dostaneme. My jsme v půlce Německa, my jsme obsáhli Rakousko, my jsme dole na moři, my jsme obsáhli, nebo jsme v Chorvatsku, samozřejmě v Maďarsku, jsme na Ukrajině, celé Polsko. Když se na to podíváme, tak musíme říct, že i přesto ležíme na východě, tak přece jenom jsme nebo máme centrální polohu. Jestliže se bavíme o produktech, které pak vyvážíme do celého světa, naše produkce, 95% jde do celého světa, tak tato poloha evropská nehraje až tak velkou roli na dopravní a logistické náklady. Takže můžeme říct, že tato poloha je pro nás optimální. Proč? Protože máme tady vytvořenou infrastrukturu, je tady tradiční strojařská výroba a máme tady kvalifikovanou pracovní sílu. Proto padlo rozhodnutí, že firma půjde do téhleté oblasti. Dneska hraje ještě obrovskou úlohu další aspekt. A ten aspekt je logistické napojení na surový materiál, který zpracováváme. Co to znamená? My zpracováváme dneska 30 000 tun železa za rok. Toto železo, které k nám chodí jako vstupní materiál, se nakupuje u českých firem, ale vyrábí se v Polsku, v Košicích, samozřejmě v Česku. Jo, to znamená, že ty logistické toky jsou optimální. Takže to je k tomu místu. Můžeme si blíže říct, tady toto je fabrika, o které se bavíme. Ta vyrostla v bývalém areálu firmy Sigma. Vy určitě znáte, kdo je z Olomouce, tak zná firmu Sigma Lutin. Takže toto je pobočka a v tom areálu jsme postavili naši fabriku. Takže to je k tomu vývoji v Hranicích na Moravě. Jinak, co se týká naší společnosti, nadnárodní společnosti, jak už jsem o tom řekl, jsme německá firma, rodinná firma, máme zastoupení více než 50 zemí světa, 16 výrobních závodů na 4 kontinentech a samozřejmě letos, nebo v loni jsme slavili 75 let. Co je důležité, tady v Hranicích a v České republice, v republice jsme momentálně druhý největším výrobním závodem. Toto jsou naše hlavní divize. My spadáme do divize SSI Schaeffer, to znamená logistické systémy, skladovací a dopravníkové systémy, zařízení dílen, logistické softwary a technika pro odpady. Schaeffer Shop, to je klasický katalog, kde si můžete koupit cokoliv. A pak je to další oblast nebo další divize. Především největší zpracovatel ocelových výrobků plechu pro automobilový průmysl. Co se týká naší divize, kde my se pohybujeme v automatizaci, to znamená všechno, co se hýbe, nějakým způsobem se otáčí, zdvíhá, zaskladňuje. Toto je naše parketa. Sofistikované systémy. Tady jsou pobočky ze všech zemí ve světě. To přeskočím. No a tady se dostáváme k naší výrobní fabrice v Hranicích. Jak jsem už řekl, začali jsme v roce 96 s výrobní plochou 13 000 m2.
a postupně jsme se rozšiřovali. Určitě to nebylo tak, že pan Šefr, majitel, přišel a řekl, takhle chci mít tady postavenou fabriku a tak to bude vypadat. Všechno mělo nějaký vývoj a všechno má nějaký vývoj. Dneska je naše fabrika tady na tomhletom obrázku, jak letím s tím ukazovátkem. Máme cirka 44 tisíc metrů čtverečních výrobní plochy a 120 tisíc metrů čtvereční celkovou plochu. Co se týká počtu zaměstnanců, dneska je nás 1200, tady vidíte v roce 2012, nás bylo 950, ale to je průměrný počet zaměstnanců. To je vytvořený průměr. To znamená, jestliže dneska je aktuální stav 1200, tak v téhleté tabulce za rok 2013 bude průměrný stav 1100. Plus minus. A teď se dostáváme k té nejdůležitější části. A to jsou procesy. Pokud nesedí procesy a nejsou nastavené správně procesy, nemůžu vyrábět kvalitní produkty. Tyto procesy a nastavení těchto procesů, kdo je dělá, to dělají lidi. A když se podíváme na ty procesy, které máme, tak ty začínají konstrukcí, výzkumem, vývojem. Z konstrukce vypadávají výkresy, kusovníky, specifikace, ať už mechanických dílců, elektrosoučástek, programování, IT, velice důležitý bod. Jo. Další proces je plánování a řízení výroby, zajištění materiálu a zakázek, výrobních zakázek, vlastní výroba a další z nejdůležitějších částí u těch našich strojů a zařízení je uvádění do provozu, nejenom ve fabrice, ale především u těch zákazníků na celém světě. To znamená, to, co se vyrobí, to, co se prodá, tak se to musí našima lidma smontovat kdekoliv na světě a uvést do provozu, aby to fungovalo. A když už to tomu zákazníku funguje, tak musíme zabezpečit i zákaznický servis. Tím pádem jsme celé kolečko uzavřeli. Teď, když se na tyto procesy podíváte, tak tyhle ty procesy deklarují i určité profese, které my potřebujeme. A samozřejmě i lidi, kteří se spolu podílí na řízení těchto procesů. A k tomu dojdeme později. Tady je něco k technologii. Vy nejste asi strojaři. Je tady někdo nějaký strojař, který prošel strojní průmyslovkou? Je? Ruku nahoru. Nikdo? Tak jinak to uděláme. Kdo je ekonom? Ještě nikdo. Tak napůl. Na čtvrt. Okay. Takže to, tady tohle to rychle přejdeme. To je strojní zařízení, to opravdu rychle přeskáču. Já se možná zastavím těch nejdůležitějších věcech, a to je investice do automatizace, robotizace. To je taky velice důležitý bod. I u nás můžeme si říct, že v České republice hovoří se o tom, že je příznivá pracovní síla, co se týká nákladů. Dneska tomu to tak není. Abychom byli konkurenčně schopni, musíme investovat opravdu do těch nejmodernějších technologií. A ovládat ty nejmodernější technologie, které máme, k tomu je zapotřebí odborníků. Rovněž svařovací robot, ten je schopný svařovat až 12-metrové dílce. Byla by dobrá exkurze u nás ve fabrice, aby se to viděli, to můžeme klidně zorganizovat. Ty dílce se pak musí přesně obrobit na horizontce. Všechno jsou to stroje, které se programují v kanceláři. Povrchová úprava, přeskočím a tady se dostáváme do montáže, uvádění do provozu,
těch našich produktů. Posléze uvidíte v tom filmu, jak ty produkty fungují v celku. Elektro a IT je dneska jedna z nejdůležitějších věcí. Když se podívám na to, my dnes máme ve fabrice 1200 lidí, jak to bude vypadat do budoucna, jakým způsobem se posune ta struktura těch zaměstnanců. Můj odhad je, že do budoucna, řeknu dlouhodobý výkon, řeknu výhled, 5 let a výš, bude každý čtvrtý člověk ve fabrice IT, který se bude starat o stroje a zařízení, kterým díky IT necháváme život, a kteří se budou starat o ty procesy ve fabrice. Pomocí IT se budou ty procesy vyhodnocovat a samozřejmě na základě toho i řídit. Tady se dostáváme k tomu produktovému spektru. Tím jsme začali v hranici. To znamená archivační regály, dílenský nábytek ze 60. lidma. Jsou to různé přepravky. Tady tohle to přeskočíme. Ocelové konstrukce. No a tady už se dostáváme do těch automatizovaných systémů, které dneska u nás převládají. To jsou různé posuvné regály, shuttle systémy, to jsou stroje, mašinky, které běží zcela sami, jsou řízeny počítačem, zakládací systémy, plně automatizované systémy. Tady tahle ta fotka, toto je Volkswagen Mexico, stavba centrálního skladu náhradních dílů. Tady, když se podíváte, tady stojí člověk, to je malá fotka, ale ten jeřáb je obrovský, staví se to do výšky 40 metrů. Tento sklad v Mexiku, ten se stavil tuším v roce 2001, ten měl takové dvě zvláštnosti. Jedna zvláštnost byla sopka v blízkosti, Popocatépetl se to jmenuje, tuším, která nám dělala obrovské problémy zatížení na tu konstrukci. Když vybuchne, tak ten prach se rozeseje a ten prach má obrovskou měrnou hustotu a zatíží tu konstrukci tak, že se s tím musí počítat, aby se nezbortila. A druhá věc je, že jsme asi ušetřili tu automatizaci 1600 lidí, no a tito lidé v průběhu té výstavby začali stávkovat. To je ta druhá zvláštnost. K těm automatizovaným systémům samozřejmě patří i dopravníky, které nám přiváží zboží a odváží zboží. Jaký je trend dneska? Jakýkoliv stroj nebo jakékoliv zařízení, když si chcete něco koupit nebo nechat vyrobit, dneska ti výrobci, co dělají, ty stroje pracují čím dál tím rychleji. Ale na co se zapomíná? Zapomíná se na to okolí, to znamená, jak rychle jsem schopný přesunout materiál, jak rychle jsem schopný ten materiál odvést. Nepřinese mi nic, když já mám rychlý stroj, ale ta logistika kolem toho stroje mi stojí. To znamená, pak ten stroj rychlý nemá smysl, nemá význam v dnešní době. A toto řešíme tady těmahle věcma. Zakládání na bedinky a takové malé přepravky, to uvidíte v tom filmu. Tady tohleto přeskáču a pustím vám film. Tak. Doufám, že to zvládnu. Zeptám se, v jakém jazyce to chcete? Čem? Anglicky mluvím zbytek.
dobře. Čínsky. Máme technickou závadu, budeme pokračovat teda dál. Ten film si pustíme teda až na konec. Možná, že vás probere trochu. Tak. Co se týká vlastního tématu. Potřeba studentů. Snažil jsem se to všeobecnit, protože, jak už jste určitě poznali, pocházíme ze strojírenské oblasti a snažil jsem se některé věci zobecnit, které platí opravdu pro všechny profese. Když se podíváme na tu strukturu těch lidí, které dneska potřebujeme, tak samozřejmě jsou to klasická odborná učiliště, profese, samozřejmě potřebujeme lidi ze střední škol a gymnázií a vysokoškolsky vzdělané. Když se na to podívám, na tyhle ty lidi, já to nazvu hanlivě. Co je to? Produkt těchto škol nám zaručuje potenciální růst do budoucna. Firem. Co za to? Za to uplatnění studentů, absolventů na trhu práce. Čím vy budete lepší studenti, otevření, o to větší růst budou mít do budoucna naše firmy. Když ty firmy porostou, budou i nadále potřebovat další lidi a další studenty. A toto je důležité, aby jsme si uvědomili.
především vy a samozřejmě škola a samozřejmě naši zákonodárci, protože ti jsou do toho namočení taky. Současný stav. Střední odborná učiliště. Nedostatečný zájem žáků o učňovské obory. Nízká úroveň studentů. Obsah učiva mnohdy neodpovídá realitě, neodpovídá praxi. A samozřejmě, co s tím souvisí, je minimální praxe. Co tím myslím? Nedostatečný zájem žáků učňovských škol, to jenom vezmu okrajově, jenom proto, protože rodiče říkají, černé řemeslo nebudeš dělat, protože to řemeslo je černé. To dneska není pravda. Nízká úroveň studentů, proč? Protože odpadl přirozený filtr, výběr. To je dané zákonem. Dřív, když chtěl někdo studovat, musel projít doporučením, musel projít přijímacími testy, zkoušky a tak dále. To dneska není. Obsah učiva. My máme v naší fabrice, máme učňovské školství, které jsme si zařídili sami a museli jsme doslova a do písmene upravit látku nebo osnovy, to, co se učí. Když se na to podíváme dneska, co učí ty žáky, nenajdete firmy v širokém, dalekém okolí, které ty technologie dnes používají. A toto je třeba upravovat. Další bod, který je a velice důležitý, a ten se týká pak i vás, je nulová praxe. Bohužel, za to vy nemůžete, za to nemůže ani škola, za to můžou naši zákonodárci, protože u nás duální systém jako takový nefunguje. Přejdu ke středním průmyslovým školám a gymnáziím. Učivo je zaměřené především na profese. Škola, respektive zřizovatele, mají tendence škatulkovat. Škatulka, škatulka, škatulka. Co to znamená? Řeknu. Strojař. Technolog, konstruktér, automatizace. Proč? Toto se může učit, nebo může to být jedna skupina lidí. Další bod. Jazyk. Hotová katastrofa. K tomu se ale dostaneme. Absence a praxe ve firmách. Abych to uvedl na pravou míru, ty praxe v těch firmách, ty nemyslím o prázdninách. Ty myslím, praxe, co tím myslím, je během školního roku. To znamená, vy byste se měli dostat do těch firm během školního roku, to by mělo být součást vašich osnov a vy byste měli chodit do těch fabrik nebo do firem normálně pracovat. A samozřejmě, co chybí, chybí rozvoj klíčových nějakých dovedností. U vysokých škol rovněž chybí propojení těchto škol s firmama. Není jasně dáno, co ty firmy chtějí a co ty firmy potřebují. A nevíme, to dneska nevíme, jestli školy se přizpůsobují novým trendům. My tuhletu zpětnou vazbu nemáme. A rovněž bavíme se o praxi i u vysokoškoláků, kde ta je dnes nulová. Nula. Když to shrneme, velmi úzká specializace na všech úrovních, co tím myslím? U učňovského školství rovněž. Zámečník, svářeč,
obráběč. Na střední škole, když jsem o tom hovořil, konstruktér, technolog, automatizace, robotizace. Na vysoké škole jednoznačně to samé. Příklad, řeknu, diferenciály, integrály. Když se to učí do posledního detailu, nevím, kdo to kdy bude potřebovat v praxi. Ti specialisté, ti odborníci, kteří to musí umět, tak to je opravdu jenom špička ledovce. Taky je samozřejmě potřebujeme, ale těch je opravdu jenom pár. Říkám to na rovinu, tak jak to je. A setkávám se s tím opravdu dnes a denně. Když se podíváme na ten první bod, velmi úzká specializace, co by škola, respektive i studenti, se měli učit, zaměřit se na veškeré měkké dovednosti, vyjednávání, řízení, co bychom do toho dali ještě, komunikace, jo? Všeobecný přehled. Toto, řeknu, toto vám chybí. Já pak uvedu i konkrétní příklady na konci. Další bod. Neumí uvažovat v souvislostech a zacházet s informacemi. Co to znamená? My se soustředíme na detail, my jsme perfektní odborníci v ekonomii, ve strojařině, známe ve stavařině, známe problematiku do posledního detailu. Ale souvislosti nám ucházejí. Nejsme schopni si to propojit s ostatními obory. Nejsme schopni si to propojit myšlenkově, když provedu nějakou změnu v tom mojem dílčím úkolu, celku, co se stane na konci celého řetězce, celého procesu. Předtím jsem hovořil o těch procesech. A tam je důležité, aby jsme z dílčích úkolů, když ho řešíme, přešli z téhleté roviny do procesu a opravdu promýšleli nebo mysleli v souvislostech. Toto, řeknu, se můžete naučit jenom v praxi. To je můj osobní odhad a můj osobní názor. Toto si myslím, že vám škola nedá. Další bod. Absolventi po nástupu začínají opravdu od nuly, od píky, protože chybí praxe v průběhu studia. Já vám můžu říct, jak to funguje v Německu, v Rakousku, ve Švýcarsku. Jestliže se bavíme všeobecně o studentech a o praxi, tak na počet lidí ve fabrice je pravidlo, že by fabrika měla vychovávat cirka 10% by měla mít studentů. Učňů, středoškoláků, vysokoškoláků. Když to převedu na naši fabriku, 1200 lidí, 10%, 120. 120 bychom jich měli mít. A dneska máme 55, máme učňů. Střední školy, vysoké školy nám chybí. Toto je pravidlo v zahraničí. Jak to dál funguje v zahraničí? Když vysokoškolák studuje, v osnovách má jasně danou praxi. Co to znamená? Řeknu, zimní semestr, 6 týdnů škola, 8 týdnů praxe v nějaké firmě, 6 týdnů škola. Letní semestr, 6 týdnů škola, 8 týdnů praxe, 6 týdnů škola. Toto je v osnovách. To je takzvaný duální systém. Bohužel, já vám to říkám jako informaci, toto já ani vy nedokážete ovlivnit. Toto je na školy, aby samozřejmě nějakým způsobem změnili zákon. Nevím, zdali to je možné, nevím, jak to bude vypadat do budoucna. Ale pokud toto se nezmění, pokud se toto nezmění, toto je klíčová věc, tak tyhle ty věci, tyto dva body, prostě nejsme schopni nějakým způsobem řešit.
chcete se na něco zeptat tady k tomuhle tématu, toto je opravdu důležitá věc. Nikdo nic? Tady je apel na vás a samozřejmě i na učitele, a vy opravdu jste se učili a měli všeobecný přehled. Do detailu, do posledního detailu docházet může pak ten, který se rozhodne pro určitou odbornost, kterou bude chtít do budoucna dělat. A ten by pak měl do detailu ty věci perfektně znát. Takže to je k této záležitosti. Tak, teď se dostáváme k těm věcem. Co očekáváme od toho studenta? Zase je to rozdělené do těch třech kategorií. Od učňů. Manuální zručnost, protože to jsou učni, jsou lidi, kteří ty produkty nebo výrobky nebo nástroje jdou přes ruce. Ochota učit se novým věcem a samozřejmě, to je nejdůležitější věc, je zodpovědnost. Chtít odvést, předávat kvalitní práci dál. Toto neplatí samozřejmě jenom u nich, ale i u těch středoškoláků. Středoškolák, ten by měl propojit a jet tím článkem mezi učněm nebo mezi tou dílnou a mezi kanceláří. Propojuje teoretické a praktické záležitosti. Průmyslovák nebo gymnazista, ten je schopný samostatné práce na dílčím úkolu. Tento člověk by měl mít rozvinuté měkké dovednosti, především komunikační schopnosti. A samozřejmě už u tohohle člověka očekáváme, že by měl znát jeden jazyk. Minimálně ne češtinu, ale cizí jazyk. A teď se dostáváme k bakalářskému, inženýrskému a magisterskému studiu. Co očekáváme? Schopnost myslet v souvislostech, v procesech. To znamená, to, co ten průmyslovák řeší, dílčí úkol, vysokoškoláci by měli řídit úkoly v souvislostech. Schopnost řešit problém, samozřejmě stanovování priorit, na základě toho nějakým způsobem i rozhodnout. Pro rozhodnutí je důležité, aby se dokázal orientovat v číslech a samozřejmě, aby uměl zacházet s těmito informacemi. Umění vyjednávat, komunikovat, jak interně nebo se zákazníkem, co tím myslím, to znamená řídit lidi, to je samozřejmost. O tom se nemusíme ani bavit. A co je se zákazníkem? Tady u toho můžeme udělat dotazník. Toto rovněž vás nenaučí škola. A to řeknu na rovinu, to buď člověk v sobě má, má to dané v krvi, DNA, anebo to v sobě nemá. Ale v praxi se to dá rozpoznat, jestli ten člověk má ty schopnosti, anebo ne. Samozřejmě odolnost a umění pracovat pod tlakem. Proč? My se bavíme dneska o rychlosti, informací, strojů, zařízení. Ty informace, které jdou, ty jdou tak obrovským způsobem a ten svět se tak rychle mění. Jo? A proto z té rychlosti se vyvíjí tlak na ty řídící pracovníky, především na ty lidi, absolventy, studenty, manažerské pracovníky, kteří se musí tomu vyrovnat, musí se s tím srovnat. Jak vidíte, o jazyku tady není vůbec řeč. To je předpoklad. To musíte umět.
Jestliže někdo chce pracovat v nějaké společnosti, ať už je to zahraniční, nadnárodní společnost, nebo i česká společnost, my jsme stát, který je závislý na vývozu. To znamená, my vyvážíme naše zboží, produkty do zahraničí. A vyvážíme ho zahraničním partnerům. To znamená, ta komunikace je v cizím jazyce. A toto je velice, velice důležitý bod. V té praxi na to čas není ten jazyk se učit. Tam skočíte a musíte umět. Nějaký kurz, řeknu beze všeho, ale ty základy musí být. Chcete se na něco zeptat? Já bych pravdu řekl, já mám problém trošku s tím BC a magistr. Já nevím, co je. Inženýr vím, co je, ale ten BC, to je... Pomůžete mi s tím? Kolegové, co studujete? Co to znamená? Bakalář. Co to je? Co to je? Co si mám pod tím představit? To mi neříkejte, že netušíte, co studujete. Vysokoškolské vzdělání v téhle zemi má 3 stupně. Vy studujete v tom případě ten 3. To je první. Pak titul bakalář, pak je takzvaný druhý stupeň, tomu se říká magisterské studium a tam končí člověk buď s titulem magister, anebo jsou-li to technické a ekonomické vědy, tak končí jako inženýr a třetí stupeň je potom doktorské studium s PhD. Takže pro pana ředitele i pro vás některé vědy. Víte, já to řeknu na rovinu. Pro mě tady tyhle ty tituly nejsou vůbec důležité. A i když přijdete k nám do firmy a někdo mi bude říkat, já jsem BC, nebo já jsem inženýr, nebo já jsem magistr, tak řeknu, dobře, super, máš papír, ale mě zajímá, co umíš. A to myslím zcela vážně. Jako to, jestli někdo přijde a řekne, hele, já jsem inženýr, tak řeknu, já taky. Ale nehraje to vůbec žádnou roli. A to je taky jeden z důležitých bodů, abyste si tohleto uvědomili. Jestliže je průmyslovák nebo gymnazista, ten může být lepší jako vysokoškolák. A ten není hodnocený podle toho, jestli má titul nebo nemá. Ten je hodnocený podle toho, co umí, co dělá a jakým způsobem odvádí svou práci. A toto bych chtěl, abyste si rovněž uvědomili. Že vy tady nestudujete proto, abyste byli BC, Ing nebo magistr. Vy studujete proto, nebo proč vlastně? A když budete vědět, a když budete umět, tak pak aj něco přinesete a ty firmy budou moc dál růst a tím pádem najdete uplatnění. A toto je jeden z klíčových bodů. Co očekáváme? To si umíte všetci přečíst. A pro mě je nejdůležitější tenhle ten bod. My očekáváme univerzálního vojáka. Univerzální voják. Co tím myslím? Vrátím se zpátky, jak jsem o tom hovořil, na těch školách, ať už od středních odborných učilišť, průmyslovek, vysokých škol, jsme zaškatulkovaní. My máme tendence škatulkovat. Tento obor, tento obor, tento obor.
Teď vy, ti studenti níž na průmyslovkách nebo na těch učilištích, ty ani neví, jestli je to bude do budoucna bavit. A proto je důležité, aby člověk byl univerzální voják. Když vy přijdete a řeknete, já jsem inženýr ekonomie. A já se vás zeptám, a co byste rád dělal? Chcete dělat v ekonomickém úseku, chcete dělat v kontrolingu, chcete dělat v bance, chcete být v akreditivech. Co chcete dělat? Co vás baví? A vy řeknete, ne, já mám specializaci na plácnu hospodářství. Tak, a teď jsme narazili. Já takového člověka ale nepotřebuji. A to je přesně ten moment. Možná já to Koster Batě vysvětluju. Já když se podívám dneska, co ti lidi by měli zastřešovat, my máme odborníky. Já se vrátím do studářiny, protože jsem schopný to lepší vysvětlit na jednoduchém příkladu. Já mám strojního inženýra, strojař, perfektní odborník, který zná technologii, který umí konstruovat. A teď přijede na jednání do Norska k zákazníkovi a ten zákazník řekne, můj milý pane, to a to se mi nelíbí, neodpovídá to našim bezpečnostním předpisům, tohleto zařízení, a já ho potřebuju konstrukčně předělat. A ten náš inženýr řekne, má okamžitě řešení, jak je schopný to udělat, ale tím to nekončí, tím to teprve začíná. A ten inženýr musí vědět, aha, takže řešení mám, co mě to řešení stojí. To znamená, on si to musí umět zkalkulovat. On to musí umět zaplánovat. On to musí teoreticky vědět, jak se to bude vyrábět. Ale co musí určitě vědět? Co musí určitě vědět? Musí vědět, jakým způsobem to do toho Norska dostane, jestli to dá na kamion. Musí určitě vědět, jak proběhne clo a celní papíry, protože noři jsou mimo Evropskou unii. Co musí určitě ten člověk vědět? Musí se dohodnout s tím zákazníkem na nějakém smluvním vztahu, když řekl ten zákazník, já to chci předělat. A teď najednou vidíte, jak se ty činnosti kolem té jedné jediné profese, jako je ten strojař, jak se ty profese nabalují. To znamená, co on všechno musí znát a musí umět. V opačném příkladě by to mělo vypadat tak, že tam přijede ten strojař. A ten tam přijede a řekne, dobře zákazníku, já mám to řešení. A zákazník řekne, tak kolik mě to bude stát? A ten strojař řekne, ty víš, to není můj úkol, o tom máme kalkulanta, to je takový poloviční ekonom a ten to umí zkalkulovat. To znamená, jak se vrátím do fabriky, tak ten to zkalkuluje. A on řekne, no tak dobře. Hele, a kdy mi to dodáš? A on řekne, to já ti taky nedokážu říct, kdy ti to dodám, protože za to je zodpovědný plánovač výroby. Až jde do fabriky, tak to zjistím a ten plánovač výroby ti to řekne. OK? Komu mám poslat objednávku? Nebo jak se píšeme smlouvu? Ty, víš, já nejsem za to zodpovědný, za to máme právní oddělení a ten právník, která se píše tu smlouvu a já ti ji pak pošlu. Rozumíte tomu? Proto já říkám univerzální voják. A tyhle ty činnosti, tyhle ty věci, které jsem vám popsal, ty by měl člověk s vysokoškolským vzděláním by měl zvládnout. Ale praxe je jiná. Ještě ten člověk, co by měl umět, ten by měl mít taky přístup k tomu zákazníkovi a ten by měl s ním ještě vyjednat tu cenu. A pak ještě to musí umět prodat v té fabrice. Takže to je k tomu.
Rozuměli jste mi? Je vám to jasné? Jestli ne, zeptejte se. Vy se smějete. Já nevím, jestli si myslíte, že vám tady vykládám nějaké ptákoviny. Ale to je praxe. A teď se dostáváme k dalšímu bodu. My potřebujeme mít ty odborníky. Řeknu odborník statik. Řeknu ještě nějaký výpočtář dynamických zatížení, kteří navrhují ty stroje a zařízení. To jsou úzké, specifické profese, to jsou specialisti. Tyto lidi potřebujeme samozřejmě taky, ale ty jsem schopný spočítat na prstech jedné ruky. Víc jich nepotřebujeme. Tito lidé musí umět integrály, diferenciály a tady tyhle ty věci. Tihle ty univerzální vojáci, ti to nepotřebují. Ti musí vědět, ano, něco takového existuje. Takže to je k tomuto tématu. Nějaké dotazy? Tak, samozřejmě, vy jste slyšeli, co očekáváme jako firma od těch studentů, co by měli všechno umět, tak samozřejmě, co nabízíme? My nabízíme spolupráci se školama, exkurze, přednášky, školení. Tam to funguje samozřejmě nejenom firma versus studenti, ale firma versus škola. Proč? Protože to jsem tady taky uvedl, že ne vždycky škola učí podle aktuálních, jak bych to nazval, podle aktuálních potřeb praxe. Tak. Ve strojařině bych to pojmenoval, ale chtěl jsem to ze všeobecní. Praxe v rámci studia pro učně, to je dneska částečně zabezpečeno, ale opravdu jenom částečně, pro středoškoláky a vysokoškoláky ne. To je obrovský problém, vy můžete udělat akorát praxi o vašem volném času a to je o prázdninách. Jinak se do toho pracovního procesu nepodíváte, protože nám to osnovy a zákon neumožňuje. Dlouhodobé stáže, ty jsme schopni taky zajistit, zadávání bakalářských a diplomových prací a samozřejmě pro ty studenty, kteří jsou u nás od začátku a jsou na těch praxích a dělají pro nás disertační práce nebo diplomové práce, tak samozřejmě jsme jim schopni pak i nabídnout job. Co nabízíme jako firma dál? Samozřejmě mezinárodní aktivity. Já jsem o tom hovořil, jak jsme propojeni s celým světem a opravdu jsme. Naši lidé vyjíždí do celého světa. To znamená mezinárodní aktivity. Široká profesní základna. To znamená, to jste viděli na těch procesech, na těch produktech. To se nám ještě asi tady nepodařilo zprovoznit. Takže jak fungují ty produkty, to asi neuvidíme. Samozřejmě, co zabezpečujeme, my se chceme dál vyvíjet, rozvíjet, my chceme dál růst. Pro nás to není laťka. Vy si musíte uvědomit, že od roku 96, těch 16 let, co jsme tady, nebo 17 let, jsme vyrostli ze 60 lidí na 1200, ale teď to není o lidech. Chceme dál růst. Chceme dál růst v produktech, v procesech, v technologiích. A samozřejmě ukrajovat trh. Co nabízíme dál, to je taky jeden velice důležitý bod. Jsme tady v Olomouckém kraji. Nabízíme evropskou firemní kulturu, to je další bod. Zajímavé produkty a široké spektrum zákazníků, od automobilového průmyslu po logistické centra, farmaceutický průmysl, retailový průmysl. Takže naším zákazníkem může být kdokoliv. Takže toto
nabízíme jako naše firma. Takže to je z mojí strany vše. A teď můžeme otevřít diskuzi. Já čekám na ty dotazy. Na co se chcete zeptat? Tak jo, tak já to si teda můžu. Vy jak jste říkal ohledně toho vzdělání, že pro vás nehraje roli rozdíl mezi bakalářem a inženýrem, magistrem a takhle, tak když by k vám přišel, dejme tomu nějaký středoškolák a řekl by vám, že chce být vedoucí, tak vy ho ale těžko dáte jako vedoucího, už díky tomu, že jako z pohledu, že ten člověk vypadá, že by asi mohl být schopný. Že stejně se budete koukat na to, jak má jako velký, to vysoké vzdělání a čeho dosáhl. Bavíme se o absolventu? Ano. Tak, určitě ono to funguje trochu jinak. Ono to funguje tak, že když někdo přijde jako absolvent s vysokou školou, tak na řídící funkci to stejně hned nedáme. To nejde. Ten člověk nemá žádné praktické zkušenosti, ten nezná ty procesy ve firmě, organizační strukturu, jak je nastavena. A ten člověk se musí nějakým způsobem zapracovat, adaptovat. A ten čas, ta adaptace, je pro toho člověka, aby vůbec poznal tu firmu, tu práci, kterou dělá, a jestli se mu líbí. Na druhou stranu je to čas pro tu firmu, aby si udělala obrázek o tom člověku. Je schopný, má na to, nemá na to a co by mohl dělat. A ten člověk, když přijde z té školy, tak on nemá tu představu, co by chtěl dělat. On tu představu, co ho bude bavit a co dělá, získá teprve až té praxi. Když ale nastoupí, už je hotový absolvent. Proto je důležité, aby se dělala ta praxe. Protože pak i ten člověk ví, co chce dělat, na co má a na co nemá. Když přijde, to byl absolvent. Dám vám za pravdu, když přijde hotový člověk, který má 35 let a řekne, já jsem inženýr, já jsem dělal tam, tam a tam, dělal jsem vedoucího pracovníka, tady žádám místo vedoucího pracovníka a protože za mnou jsou tyhle ty reference, tak předpoklad je takový, a to je jenom předpoklad, že na to mám a můžeme říct, dobře, můžeš nastoupit na vedoucí místo. Ale my jsme se bavili o absolventech a to jsou dvě rozdílné nádoby. Je právě, že myslím si, že určitě radši uvidíte, když třeba vy jste měl jednoho absolventa, který má střední školu a vypadá, že bude asi schopný, a pak druhého, který má vysokou školu a taky vypadá, že by asi mohl něco zvládnout, tak radši na té pozici toho vedoucí uvidíte toho s tou vysokou školou, jo? Než toho středoškoláka. Přestože že každý prostě bude mít stejnou dobu na začátku na to, aby poznal, co ta práce obnáší. Já to řeknu takhle. Jsou určitě, když řeknu ještě ten rozdíl mezi středoškolákem a vysokoškolákem, který je a který vnímám, je v jedné věci, vysokoškolák je schopný pracovat pod tlakem. Pokud je zvyklý, aspoň když já jsem studoval takhle, jo, pokud je zvyklý do určitého termínu udělat zkoušky, musí se připravit, musí zvládnout penzum informací, to znamená třeba, nevím, dvě zkoušky do týdne, musí to si doslova do písmene nasypat do té hlavy, tak vysokoškolák má vybudovaný ze školy tenhle ten systém. To znamená, on to má v sobě. Takže když dostane úkoly, tak je schopný tady tímhle tím způsobem je řešit. Toto je u toho středoškoláka, řeknu, není to vypracované na tak velké úrovni, jak u toho vysokoškoláka. Jo. Ale záleží opravdu na člověku. A když ten člověk přijde na pohovor, když vy přijdete na pohovor, já do vás nebo ta personalistka nevleze, jo, od toho je nějaká adaptace a pak se uvidí, jak se ten člověk projevuje a pak se může posunout dál. A nejlepší, co je, když ten člověk pak řekne stejně, co by rád dělal. A pak ta firma neřekne, ty budeš dělat to, ale bude se snažit hledat pro toho člověka uplatnění, kde ten člověk bude i rád pracovat. Pak je to dobrá situace pro obě dvě strany. Jak pro nás, tak i pro vás.
ještě druhá otázka. Ohledně té praxe, protože pro střední školáky a takhle učňáky to je jasný, ale pro vysokoškoláky. Třeba tady v téhle třídě je zhruba asi třetina jakože zaměření na jako manažerská činnost, jo, takže řízení procesu a takhle. Tak jak podle vás, nebo jak ve vaší firmě by fungovala takováhle praxe pro vysokoškoláky? Co dokážeš si představit, že když by někdo, kdo je zatížený třeba na ekonomiku, tak ho šoupnete někam do učtárny, ať se naučí procesy, ale ohledně toho vedení je to trošku něco jiného. Jasně, vedení, já to řeknu jinak. Ta praxe, jak já bych si to představoval, z vysoké školy přijde praktikant do fabriky a řekne, já jsem studuju ekonomiku, to zopakuju, to, co jste říkal, a teď je otázka, jakým způsobem pro něj ta firma zpracuje nějaký plán toho zaškolení. A ten člověk musí opravdu začít od píky. Co to znamená? Posadí se do účtárny a bude vědět, jakým způsobem se fakturuje, jakým způsobem se zakládají faktury. Ale půjdeme dál. Ten člověk se může dostat pak dál do kontrolingu. Co to znamená? To znamená, v kontrolingu už má na starosti sledování nějakých ukazatelů a tam může plnit dílčí úkoly, že řekne, ty máš na starosti tuhle tu oblast a tam budeme chtít zpracovávat nějaké data a hlídat ty a ty a ty ukazatele. Jo? Ale když ten člověk tady tímhletím projde, jo? Tak pak, když nastoupí jako absolvent, tak ví, co ta práce obnáší, jaké firmě dělal a teď, když bude žádat někde o to místo, tak bude přesně vědět, o co se jedná. A určitý znalostní ruksak prakticky už si do té firmy donese. A teď ta praxe je důležitá věc, jak dlouho by měla trvat. Jestliže se bavíme o týdnu, tak to je nesmysl. Ta praxe musí být delší a ta musí mít kontinuitu. Co to znamená? Ta praxe třeba na jednom oddělení by měla minimálně trvat 6 až 8 týdnů. A postupně, samozřejmě, a nejenom, mělo by se to opakovat. Jo, venku v zahraničí to tak funguje. Ti studenti, oni přijdou, oni jdou do těch kanceláří a tam opravdu pracují na konkrétních věcech. Ale ne týden, ale jsou tam opravdu 8, 9, 10 týdnů. Jo, pak jdou do školy a pak se vrací znova. A buď se vrátí na to samé místo, anebo jsou posunutí dál. Taková je představa i naše, tak by to mělo fungovat. Ale my to neovlivníme, protože to nelze. Protože my nemáme na to uspůsobenou legislativu. Já se omlouvám, pane řediteli, bohužel jsme to nedokázali zprovoznit. Takže, dál? Já si myslím, že z Olomouce to by lhal. To nejsem schopný odpovědět, ale řeknu z vysoké školy z ČVUT Brno a z vysoké školy v Báňské v loňském roce to bylo 6 absolventů. Jo, my máme průměrný personální nárůst, to jste viděli. Co se týká loňského roku a letošního roku, je cca 200 lidí. Jo? A když to vezmete poměrem, řeknu 30 na 70, jo? Tak z těch 200 lidí, nějakých 60 lidí jsou technici, ekonomové, administrativa, manažeři, THP. Jo, takový poměr. Toto je individuální záležitost. Další dotazy?
Dejte se. Dotaz na jazyky. Já bych to řekl takhle. Určitě číslo jedna je angličtina. Číslo dvě v naší firmě je němčina. Samozřejmě, co je, jsou dneska moderní a populární jsou trhy, jako je Čína, jako je Rusko. Jo? My starší ročníky, protože vládneme ruštinu po ruštině, tak je to pro nás plus. Ale záleží na opravdu orientaci. Ale jednoznačně angličtina, němčina. Dál? Dotaz byl univerzální voják. Jak si představujeme to, že zvládne všechny ty funkce, o kterých jsem mluvil? Že to musí mít jenom povrchně a to si myslím, aby jsme poslali jednoho člověka někam do Norska, aby vyjednával, aby tam tak sepsal smlouvu. A to určitě... Radši tři, ne? To je moc. Maximálně dva. Ne? Opravdu. Je to tak? Je to tak. A když se podíváte na tu činnost, na tu šířku, tak tyhle ty věci musí zvládat jeden jediný člověk. Měl by s vysokoškolským vzděláním. A to je to, co říkám. My máme lidi, a teď já to ukážu názorně. Takhle máme klapky na očích. A co musíme udělat? My musíme udělat toto. My ty klapky musíme otevřít. Takže otevřít ty klapky. A souvisí to opravdu s tou praxí. Jako ten člověk, ten, jak jsem uvedl ten příklad, ten nebude se bavit o tom, jak je to staticky spočítáno a jak je to navrženo a jaký počet ten inženýr potřeboval na to, aby to spočítal. To tomu člověkovi je šumafuk, ale ho zajímá za kolik, kdy to bude, jakým způsobem se mu to doručí a jak spolu zavřete smlouvu. Tak to funguje. Ale tak pokud to je zakázka za 2 miliony, tak tam přece musí propočítat spoustu věcí a to už zase... Ano, víte, to jsou, když se na to díváte těma očima, jasně, za spoustu milionů, ale ono to tak není, jako je to za spoustu milionů, ale tyhle ty věci musí zvládnout člověk, jeden jediný člověk. No a teď a ten člověk řekne, jasně, pojďme se domluvit na podmínkách té smlouvy. A každý z nás by měl vědět, a i když vy podepíšete někdy pracovní smlouvu, nebo půjdete do obchodu a něco si koupíte, půjdete si koupit auto do bazaru, a oni vám řeknou, podívejte se, tady máte smlouvu. A tyto věci, a to je přesně ten moment, a jenom když se podíváme, já vám nechci nic podsouvat, kolik lidí tady tohleto by zvládlo, že projde tu smlouvu a řekne, toto je podmínka, s tohletou souhlasím, s tohletou nesouhlasím, toto chci vyhodit, toto chci doplnit. Kolik lidí tohleto zvládne? A zase, nebavím se do hloubky. Mně jde o to, když definuju smlouvu, já potřebuju nadefinovat smlouvu v 5 bodech. To znamená, co, za kolik, kdy, za jakých platebních podmínek, a možná z toho vyhodit ještě, tomu říkáme folgeschäden, to jsou různé následné škody a tady tyhle ty věci vyňat z toho. Bums. A tyhle ty věci ten člověk by měl nadefinovat. Ale tím pádem už vstupuje do určitého smluvního stavu a pak může říct, hele, tyhle ty detaily, to už pak někdo může opravdu zastřešit. Ale toto musí ten člověk při tom jednání nějakým způsobem zvládnout. Jinak bychom z toho měli Reise Biro. Cestovní kancelář bychom udělali. Z firmy. Ne, tak pokud je to tak základek, tak já jsem myslela, že pak tam jsou různé sankce a pak už potom člověk musí rozumět. Však to je ono, ty sankce. No?
to souvisí s tím. Takže podaří. Ještě další dotazy nějaké? Máte na mě něco? Na co se chcete zeptat? Já bych vám určitě doporučil ještě jednu věc. Jestli můžete a máte tu možnost ve vašem volném čase, především přes prázdniny, vycestujte do zahraničí, cestujte, dívejte se, mějte oči otevřené, jak to funguje někde jinde, poznávejte svět a o to se hodně obohatíte a pak ty zkušenosti doslova do písmene nasajete. Ale nejenom v tom slova smyslu, že uvidíte, jak to funguje všude jinde, ale i v tom, že se budete muset sami o sebe postarat, že se budete muset sami domluvit. A toto jsou všechno zkušenosti. A toto vám můžu doporučit. Věďte. Věďte a buďte někde 2 měsíce sami a zkuste si sehnat někde brigádu. A toto vám rovněž pomůže. Takže, žádné dotazy? Film funguje? Já jsem to testoval ve fabrice, než jsem přijel, tak jsem to tam ještě šoupil. To DVDčko u nás to šlo. Ne, takže, podívejte se, já vás nebudu okrádat o čas. Já vám poděkuju, že jste byli opravdu perfektními posluchači. Já se omlouvám někdy za mé kostrbaté vysvětlování, ale doufám, že ty důležité věci, které jsem chtěl sdělit a které pro vás byly důležité, že jste rozpoznali a že si z téhle dnešní přednášky i něco odnesete. Takže děkuju za pozornost. Kdo nebyl na obědě, potřebuji dobrou chuť.